Čaute lidi, v tomto videu se podíváme na to, jak si koupím feedbacky. Jdeme na to. Mám to koupit lidi? Jo, koupím to. Jdu to koupit. Tak, koupeno. Co si myslíte, že tam padne? Jáchneme prvním. Nejdřív musíme jít tady a nám to přinese štěstí a jdeme. První se koukneme, který tu dneska není a není. Tak jdeme na to. Přiblížíme kameru a jdeme na to. Pojď. Škoda. Mohlo by tam padnout něco lepšího. Pojď, Ghost Pepper. Pojď. Škoda. Ne. Poslední šance. Pojď, aspoň Glow Mushroom. Pojď. Jo. Tak jdeme to tam dát na svoji záhladu. Dáme si to. Kde to mám dát lidi? Pomožte mi. Jo, tady si dáme ty kaktusy. Jeden zasadíme a druhý. A kde dáme Glow Mushroom? To dáme asi... Kde? Hledám místo, pomožte mi. Kde? Jo, tady. Jo, tady je někde místo. Jo, tady. Lidi, mám tady fakt bordel. Jo, jdeme na to. Lidi, 7 hodin si děláte srandu, že to čuhá, než to vyřadím. Jsem fakt nastronej. 7 hodin na to budu štěkat. Si děláte srandu. Mám už jenom 200 robuxů, no nic. Tak teďka to zvyším, jak to vsadím. No nic lidi, teďka vám to stihnu a teď. No nic lidí, tady tímto videem končím. Myslím, že mám fakt dobrou závadu.